Ruda jde, šup. Zpracuj. Dobře, na druhou. Dobře. Ještě jeden pokus. Pojď ještě jedno. Dobře. Tomáš, šup. Nevadí, Tomíku, zaber. Ještě 2. Hezky, ještě jeden. Dobře, Tomáš, výborně, Miky, go. Yes. Ano. Hezky. Dobře. Šup. Dominiku, z jízdy. Lepší příhry. Ještě furt dva, Dominik. Ještě jedeš, Dominiku, ještě jedeš. A ještě jeden, Dominik.